Lidi, vítám vás další videa, jsem tady s Áňou. Ahoj. Samozřejmě se mnou. A my jdeme vytvářet vázu, nebo co nebo prostě něco vytvoříme. Záleží na Áně, točíme to na Áninem. Točíme Ánin telefon, jinak natáčíme mým telefonem, klasika, to vy znáte. A jak jste se dneska měli lidi, doufám, že dobře, my jsme se taky měli dobře. Děkuji. Takhle? Jo, to by mohlo být dobrý. Ty voho, nějaká reklama. Áňa to teďka bude nabarvovat, tu vázu. Jakou barvu? Fialovou? Ne, červenou zkusíme. Jo. To jsem ještě neviděl. Jo. Červenou žlutou. Tak jo. Já to dám takhle do půlky. A nebo červenou a na to žlutý proužky? Tak jo, to beru. Jo, to je dobrý. A ještě tady žlutý proužky, říkal jsi. Jo. Teďka děláme žluté proužky. Jsou velmi pěkné. Hoděj se na to, je to taková jakoby tygří váza. By se dalo říct. Teď dělám takhle celý žlutý. To jdeme exit. Počkej, to jsou ty barvy. Děláme na to, ještě tam dám, vyplníme to černým. Jo. Máme z toho takovouhle krásnou vázu. Jestli byste takovouhle chtěli mít doma, napište do komentářů a stejně vám ji nekoupíme. Protože kdybychom ji taky sehnali, že jo? Loading. Vyfotili jsme ji. Tady máme tu fotečku. A za kolik to asi prodáme? Za kolik? Už máme 109. Ne, prosím ještě. Jo. 59. 59. Jo. 74. Rychle. Stovka, prosím. A někdo stovku, ne někdo 100? Ty voha. 81. Máš 90 korun, to je dobrý. 190. Tak 190. A toto je konec našeho videa. Mějte se krásně a začím. Čus!